Dámy a pánové, bojové vrtulníky a vy všichni ostatní, včetně kuželů a kuželek. Dneska vás vítám u tohohle videa, které jsem viděl úryvky, které mi lidi poslali a to bude no, šmakou, šmakuláda, šmakou zní to bude. Adelka se tady zase připředvedla, uh, Howl Haul Pepko, desátá část. Part ten, ok baby, tak dej mi to, prosím a víc. Takže ahoj, melonkové a lidi. Já a vám po dlouhý době. Už nevím, myslím, že to je desítka číslo. Část haulu Pepka. Novej haul. Tak prostě můžeš říct, že to je jenom haul. Jenom si prostě byla znova v Pepku a koupila jsi spoustu z... naprosto zbytečných věcí a neužitečných. To z Pepka. Jo. A, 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 moment. Já jsem po... a, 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 a. <laughs> potřebovala propisky. Potřebovala jsem propisky, že mám takový hezký. Na co? Na co potřebuješ propisky, mi řekni? Vy ty Adelo nic nepíšeš doslova. Ty nemůžeš ani číst pomalu. Sešit ze Starbucksu a potřebovala jsem propisky a měla, měli, tam... Aha, tak ty vole, já si to všimla až teď. ten na ten název. To jsou propisky. To jsou propisky Barbie! No ona si to všimla až teď, protože jsou růžové. A ona přece růžovou barvu nemá ráda, tak proto si je musela koupit. Ježíš Maria Adelo, ty si úplně ují, ují, Barbie, hustý. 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 Mám propisky Barbie. No. Tak to jsem si všimla až teď. Nevadí? Já jsem tohle viděl, tuhle část na jednom reakčním kanálu. A už nevím, který, nebo jestli to někdo jenom přezdílel, teď ne nejsem si jistý. Ale řekněte mi, jak někdo může mít takovou radost z obyčejných propisek, když ještě ani ničím nepíšeš. On, já, mě by zajímalo, co on napíše, že potřebuje propisky. Já regulérně si nepamatuju, kdy jsem naposledy psal něco jiného než na počítači. Jo, Deník v práci, deník stroje, vypisujeme ručně. Jo, aha, no dobře, když nevezmu v práci, tak si to fakt nepamatuju. Nepam nepamatuju, ty jsem psal něco ručně naposledy. Barbie girl, to je hustý. A stál je hustý. 40 korun, což jako... Tak to je nějaká hruza za Barbie, Barbie tušky. No, což, ne. Prdlajs. Prdlajs, tak kolik tě to stalo, Adelo? Ježíš Maria, teď to tam je napsané na tom štítku. Je tam napsané, nevím, kolik to bude stát v Anglii, kolik to bude stát v německém pepku, kolik to bude stát v českém pepku. Všechny ty ceny tam jsou, protože oni dodávají do všech jako zemí, kde to pepku má nějaké svoje prodejny. No a vidíte, jak ta myšlenka odletěla? Uí! 20 korun. Buď 40 konem. Takovýhle hezký barvý propis. To za mě někde vidět. To. 20 korun. Buď 40 se sekund. 40, tady, CZK. 40. Takovýhle hezký. 40. 40. Barvy. 40 korun. A no, kdyby si to dalo v lepší kvalitě, tak bychom to viděli i všichni. A ta tvoje kvalita to je teda děsběs. Děsběs. Jak ty se tím můžeš živit, to by mě zajímalo. Barvy propisky, ty jo. No a jelikož tam mají je já jsem viděl několik videí z iPhone 14 pro, který má teda Ali Adela. Ej, ty videa jsou luxusní a nechápu, jak ona může mít tak jako otřesnou kvalitu. To je fakt jako dězběst toto. Ten iPhone, já bych normálně být normálně značkou iPhoneu, tak ji zakážu přidávat videa, protože tohle, já to nechápu, já to nechápu, když ten iPhone on zvládá, tuším, i 4 k už, ne? Ale každý to je, i kdyby nezvládal, ale když se člověk podívá na jakékoliv video od slečen, co natáčí nejrůznější věci, protože většinou to používají slečny, právě ty iPhony a tak, co jsem si všimnul. Jo, a, a ti youtuberi jako takový, ti spíš jako jedou gaming, co já teda sleduju, takže ti mají většinou nějakou kameru už k tomu. Ale ty videa jsou luxusní oproti tomu. Teďka věci s Harry Potterem, já vůbec nevím, jakože co to je. Musím no, to pak najít... Koupíš něco, hlavně, že tam je Harry Potter, ale ani nevíš, co to je. To je... Adelo, ty nemáš peníze. Kupuješ si věci, které nevíš, co jsou. Já ...tu vyštudovat, co to je. Je to nějaký kotlík. Jakože vůbec... Adelo, já nevím, jak ty, ale to nepotřebuješ studovat na internetu. Já si třeba myslím, že by to mohlo být napsané i na té krabici. Nevím. Jo, moment. Takže přešlo to malýma písmenkama. Tak si vem brejle! No. Slyším, slyším psa, pes není v koupelně. Alert, alert, pes není v koupelně. Musím ještě na ně ten, co to je. Kdybyste náhodou viděli, co to je, té hrneček na pití, nebo kotlíček na něco, tak mi dejte vědět. S tvojí otřesnou kvalitou nemáme ani šanci poznat, co to je. Tvoje kvalita videa je asi tak z roku 2012 jak se jsem prostě poslední dobou prostě fakt odporná na Honzu. Že... Ty si uh, to, co říkáš, si aj normálně, jo? Jenom se na tebe člověk podívá, to já nepotřebuje k tomu uh, jako se dívat na to, jak se chováš k Honzovi. Ty to nezaslouží ten kur. On si to tam vybral sám, jo? Jeho... No, no to určitě, on si to vybral sám, jasně. Adelo, to říkáš v každém videu a tím, jak už to extrémně lidem tlačíš do hlavy, tak většina lidí si myslím, že ti ani nevěří, že to Honza si prostě vybere sám. Honza mi to doporučil, Honza to našel. Honza, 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 Honza. Je to normálně zní, jak ty by si byla nesvéprávna. Což měla by si být, ale bohužel zatím nejsi. Vlastní hlavy a Si vybral no. to, protože on říká... Tak teď jsme to mohli vidět, tak to asi by to mohlo být než obří hrnek obří hrnek na mega velké kafe, na mega velký čaj, na mega velké kakao, já nevím, co si do toho bude dávat. Eh, zlobří uši. Ka. Počkejte, hned vám to řeknu. Chce se naučit číst. Jo, ale říkal on říkal za 200 korun, to je hodně. To si... Kaj se zase drbeš. Kaj se zase drbeš. To ani nemluvím o tom, že 200 korun je hodně. Prosím tě, ty za úplné, úplné zbytečnosti vy, jako vyhazuješ mnohem větší peníze. Kdyby vy jste přestali kouřit, což vy, co jsem slyšel, stáhnete každý den krabičku, krabičku a půl. Každý. Jo, což už jedna věc, že ty jsi astmatik, furt se s tím jako chlubíš a pak většině máš prostě na těch livestream TikTokách uh, Jambaro Kuko v hubě. Jo takže to asi nebude takový astma, jak, jak to prezentuješ. Ale kdybyste přestali, to je 250 korun denně, krát 30 dnů, jo, to bude ještě teďka vlastně víc, když každý krabičku 250, no, dejme tomu 300, 300, každý, jo, za jeden den, krát 30 dnů máš 9000 měsíčně, to máš necelou čtvrtinu svého nájmu. Které máš úplně zbytečně pryč. Si nebudu až příště. A já říkám, hele Honzi, já se k tobě fakt chovám jako kráva. Hmm, nevyjadřuj se, Lojzo, nevyjadřuj se, nebuď prostý, nebuď prostý, buď milý, buď milý, YouTube, YouTube to nemá rád, když jsi sprostý. Tak. <coughs> ah, dobře, Jo, žehladá. Zaslouží si to chování, jak k tobě mám. Vezmi si ho, já ti ho koupím. Tak jsem mu to vzala. A pak začínali na tu, jako co to je. Že by hrnek? No a mě tam Honza objevil, byl tam poslední. A vy ví... Zase Honza něco objevil, ten Honzík. Hej, to musí být. Pysk, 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 pysk. Uu, něco pro Adélků! Všechno objevuje Honza. Podle mě ona, ona po tom obchodě musí jít se zavázanýma očima, protože to jinak není možné. Víte, má brát věci od a styče, tak jsem si ho prostě musela a ten styč stál 300 korun. Tak ty tady řešíš dvě stovky na hrnečku od pro Honzu a pak si koupíš totální zbytečnost za tři kila. Tak někdo z nás dvou je jako slušnej Ignác. A já jsem teda Loiza, jako, nechci nic říkat. Takovýhle krásný styč. Ricky, to ti nedám. Ten jako spoustu dalších věcí nedáváš Rickovi. No, třeba jako pořádně najíst. No, jako kvalitně najíst. To nedávna z mu ještě nedávala ani volnost po, Já ten Jo, a ten styč poslouchejte, to uslyšíte. Co to sakra je? Ona si to koupila kvůli tomu, že to hraje? Tak se vrať zpátky do školky! Pane Bože, co já jsem komu udělal? Já se musel být v minulém životě největší zloduch, já jsem musel přepadnout banku, tam odrovnat všechny lidi co tam byli, protože jinak tohle není možné že mi teďka dělá internet tady tohle prostě, ale Ach. ne takže tyhle ty dvě hudby to hraje No a ty z toho máš evidentně Vánoce. Ještě napíchni jedno hubky na to ucho a máš to komplet na Vánoce. A já styče prostě milé od styče. A jako nějaký věc, už doma. Hrníček, Mikinu, však my víme. A mám no. Takže styč plišáčku. Na to ti koušku jakože fakt nedám. A teď to jsem fakt neviděla, že jsou Barbie propisky. Ale anebo tady spolu uděláme takovou recenzi ještě rychle, protože já musím za Honzíkem, e, já musím za Honzíkem do vany, tak to na, do, do vy už se koupete spolu? To to nedávno nehrozilo, ne? Co ona říkala na jednom streamu. Číme rychle. A tam chudák Honza na mě dlouho nečeká v té vaně chudák. Protože on je strašně skvělý chlap, on právě uh, není jako bývalý a nechce... Teďka, teďka, mě napadla v hlavě úplně taková tata. Ona už nezavírá psa ve vaně, nebo jakože v koupelně. Tak tam zavírá teďka Honzu! aby měla radost. Takže <laughs> Ricky je teďka na volno a Honza je v koupelně, no a tak co má dělat, tak je ve vaně. <laughs> tak Honzíku, tady máš postel, tady máš vodu, jo, a tak tím končíš. vodou, protože ví, jak je všechno drahý a tak tam chudák na mě čeká bez vody, ty, jo, aby mu... Ne... Ona mu nedala ani mističku na pití na tu vodu. <laughs> Honzík je tam bez vody, se ani netouňuje, ne neudělá, neudělá, nemá misku na pití, nezavírá Honzu, zavírá Honzo, nezavírá Rika, někdo v té koupelně musí kempovat. Nebyla zima, já to rychle tady s váma otevřu, ty propisky. To třeba nechápu tak prostě si nenapustí vodu, ne, ne, jako nelehne si do ní, jo, okoupe se, pak přijde Adela, když to bude chladná voda, tak trošku připustí a hotovo. No. A nebo ho tam fakt zavírá jak ptá, že? A stoupačky mají bez tak na záchodě, takže ona mu vypne vodu, zamkne ho tam a ještě mu zhasne. Riky 2. 2.0. Jo, podíváme se na ně a budu tam muset jít za Honzíčkem, aby tam nebyl tak dlouho chudák sám. A pak se nejspíš asi pustíme, protože Honza říkal, že se mu spát nechce, nějaký film. Tak já vezmu jenom jednu propisku, když každá jiná, teď jsem si toho všimla. Tadyhle ta propiska má na sobě napsáno Barbie Girl, počkejte, tady to uvidíte. Tvojí otřesnou kvalitou neuměním něco zaměřit, protože to je autofokus. Tak co se divíš? Prosím tě, Adelo, to je děs. Já nevím, jestli ty točíš na přední kameru, že je to taková hrůza. Tak ten mobil, otoč. Pokud točíš na zadní, tak tam dej vyšší kvalitu. Nebo to lépe na světli. Já točím na bramboru a mám lepší kvalitu než ty. Na bramboru. Ta, ta kamera je stará x let. Ty máš nejnovější iPhone, který má nádhernou krystalovou kvalitu videa. Když vidím některé, co na to točí. Tak nevím, co tady děláš ty teďka. To je děs. Yes. Nebo jestli nemáš na to, aby si skoupila internet bez omezení těch dat, tak odeber z toho žebrání. Nekupuj si tady takovéhle zbytečnosti. A zaplať si bez omezení, bez počtu omezených jako přenosových gigabajtů. Nevím, proč má tak děsnou kvalitu na tak dobrý telefon. Jo. Co je? Říkám, prostě brambora, kterou mám x let, nespočet let, ještě když si jsem na tom jel kajp s kámošema, jo, protože to bylo prostě, tehda to bylo úplně in prostě dělat na skypu kraviny. No, tak tu, na tu bramboru mám lepší kvalitu. Já na tom udělám 1080. Ty neuděláš ani 720 pomalu. Tohle vypadá tak 480. Víc ne. jedna propiska. A ta druhá propiska. Já nevím, co to je. Já fakt teď momentálně nevím, co to je. No ty Adelo, ty si kupuješ polovičku věcí a nevíš, co to je. Mě by zajímalo, na co si to vůbec kupuješ. Nevím, co to je, ale to má takovýhle obrázky. No, vidíme úplně je, pr... je jako, super. Ale fakt, já jsem si v tom petku, to myslím, že ani snad Honza. Já jsem si ani nevšimla, že to je Barbie prostě pro pisky. Já se s toho fakt jako, že fakt přísahám. Já jsem si to... Přisahaj si na co chceš? ale mi to je úplně jedno. Stejně jsme to z toho prd viděli, protože tam šlo prd vidět. Ta tvoje kvalita to je otřes. Nepočkáš si ani na ten autofokus, když ty to, fokusne, když já nevím, jestli přední kamery mají autofokus. To by by to dávalo smysl, jestli ona to točí na přední kameru. Jestli ona se potřebuje vidět, ona je dost velký narcis na to, aby se potřebovala vidět, tak to točí na ten iPhone ze předu, dá to na, na, jako na šířku, No, to by dávalo velký smysl. Hmm? Protože já vím, že mi to někdo psal pod to, že ona to točí přední kamerou pod video. Ale mi se tomu nechce věřit, jako přece není tak hloupá. Přece není tak hloupá, aby točila na přední kameru, když má zadní kameru, která je luxusní. To, to, to video by vypadalo úplně jinak. To nevšimla ty brďo. A to ani nemluvím o zvuku, jo. Takže jako to je za mě úplně super. Já mám taky prostě starý mikrofon. Několik let. Všechno jsem to nastavoval v počítači, aby tady nebyla, protože tu je extrémní ozvěna, tady jako totální totální ozvěna. No. Tady prostě nejsou žádné věci, to je prostě kumbál. No. Ale... Čím v kumbálu? No, tak co, se smějte, ne? Ale prostě je to takové fajné místo, kde jsem odstrčený od veškerého hluku v baráku. Mám na to klid, nikdo mě tu neruší, takže je to super místo, tak jsem si tu dal počítač, easy peasy. Super prostě, že to jsou Barbie propisky, protože jak jsme byli s Honzíkem na filmu Barbie, já úplně žeru, žeru Barbie, já mám všechno růžový, jo. Protože rů, růžovou nemáš ráda, no to dává logiku přece. No, a to bylo celý haul z Pepka, doufám, že se vám to líbilo a budu se těšit, u dalšího haulu mám, si Je se těšit, já vás mám ráda, ale přitom vás všechny posílám někam, tam, kde slunce nezasvítí a Honza mi tam strká ruku. Já ráda. No, my tebe ne. Proto to točím. <laughs> Já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video, Adela. Já normálně od té doby, co na ní reaguju, tak mi přijde. Protože teď se, když jsem se díval třeba na jedno, dvě videa týdně. Teď jedu všechny její videa. A já podle mě, tak na konci roku si budu muset zajít k doktorovi pro prášky na tlak. Normálně no máme fakt, protože to není možné, jak mi vždycky vyroste prostě. Já bych nejradší... Tyčka, ocelová tyčka, nebezpečná přitažlivost. Ach jo. No nic, já se s váma loučím. Mějte se krásně, doufám, že si užíváte eh, líp než Adela. Máme ještě prázdniny. Děti za chvilku půjdou do, do škol, do školek, do všude kam chodí. Zas bude klid. Zas bude klid dopoledne, nebude se to válet před eh, obchodákama a člověk, když jde ráno koupit svačinu na odpolední. Tak nestojí půl hodiny ve frontě, bude stát jenom 15 minut, protože už tam budou jenom důchodci. Konečně! Konečně! <laughs> <laughs> ah, he is a back here. Ah, tschus.